So happy to see you. I'm glad that you are here. Hideo Suzuki se sešel s hejtmanem Ivem Vondrákem a jeho náměstkem Jakubem Unuckou. Kraj plánuje postupně zavádět vodíkové technologie, například ve veřejné dopravě. Japonsko je v jejich využití dále než Česká republika. Pomoci by proto mohly právě japonské firmy. Pan vyslanec při některých předchozích jednáních viděl prezentace našeho kraje, co všechno zamýšlíme s vodíkem. A zavělo ho to tak, že vlastně přijel se konkrétně domluvit, jak bychom mohli spolupracovat. Japonsko chce do roku 2030 vytvořit z vodíkových elektráren hlavní zdroj energie v celé zemi. Vznikla tam i vodíková asociace, ke které se připojilo 90 firem, včetně Toyoty. Ta už několik let vyrábí auta na vodíkové články Mirai, která se letos začala prodávat i u nás. Firma také vyvíjí vodíkové auto. Tady vlastně nejčastěji se z hlediska vodíku objevuje doprava. Nicméně v našem kraji to je trošku komplikovanější, protože my musíme vyřešit taky vlastně zásobování teplem. A právě v Japonsku je několik projektů. Typickým příkladem je teďka vlastně olympijská vesnička, kde vlastně to vytápění a chlazení bylo řešeno kompletně pomocí vodíku, takže to je vlastně ta zkušenost, kterou si chceme předat. A jsou tam i další projekty, vlastně jednak ty technologické, ať už teda Japonci umí skladovat vodík asi mnohem lépe než my a mají některé praktické zkušenosti, které my nemáme, takže o tom to celé bylo. V únoru by měla v režii CzechInvestu proběhnout konference, na které už budou moci moravskoslezské firmy navázat kontakty s japonskými partnery. Ten základ samozřejmě je, jak ten vodík získávat, či i oni mají zkušenosti z získávání vodíku, ne jenom ze solárních elektráren, ale taky z uhlí, že jo. My se můžeme bavit, jestli vodík získaný z důlního metanu je nebo není čistý, no z hlediska dopadu na klima to je opravdu výrazně lepší, než když ten metan necháme jenom tak do vzduchu unikat, ale to jsou věci, které potřebujeme s nima taky se pobavit.